musí nepamatovat. Číslo měla. Takže další fůdě. Není? Co jsem byl online. Online nejdu. Oh, Joe, sorry? Yes. Janek říkal, že už že nechce a já jsem Dejte pičko. Že jsme skončili moc brzo, takže mám prý s kamionem počkat. Tady 2 hodiny. Se klub firmy a pak až mám a mám tam umejt a nejsou prej keci. Jo? Já jsem neviděl. No. Jo. A ono to bylo takový. Jak to bude? Nefiltr zakáž. Nenechal jsem si to zaměnat. Taky řekl. Nenechal jsem si dát na čakla. Ale... Krásná. Tam za mnou přišel na zemce službu a tam za mnou. Díky. Jde do motoru. Já mu říkám, tak jsem tam. Měřil jsem. Ale ještě Ještě zkusit dát burger, tak ještě.
Pekáči a pivo. Jenom provázky. Jde posмотрим еще или? ABBA World Revival. Proč tady bude švédská skupina ABBA? Co má Švédsko společného s pivem Pilsner Urquell? Přesně, ve Švédsku mají vkus a čepujou tam plzeňský pivo. To je pravda, ale je tady jedna zvláštnost, protože samozřejmě, že plzeňský prazdroj Pilsner Urquell se prodává v pivu. Plzeňská 12 má kolik? 44, výborně. Co znamená, že oni, no tak na 5 někdo vypadá občas, to je no v každém případě. Ale musí se tedy tím pádem plzeňský pivo trošku uskromnit, aby se ve Švédsku mohlo prodávat. Proto taky spoustu švédských turistů jezdí potom samozřejmě do Plzně na to nejlepší pivo. Tamhle vzadu je taky náš mezinárodní stánek, kde máme mezinárodní tapstry a tam je Charlie, který je ze Švédska a čepuje Pilsner Urquell právě ve Švédsku, tuším doslova zrovna i ve Stockholmu. My jsme měli ten quiz dvojku, tak to byla co odpověď, to byla správná. Ano, tady ta blondýnka, že, ale jenom ona, nebo ty jdeš? Jo, tak si střídněte. Tak vy jo, dobře. Ale bude to prostě o tom, kdo odpoví správně a kdo ne. Pojďme. Otázka číslo 1. Výborně. Pilsner Urquell měl první zahraniční závoz v roce. Nikdo ví? Tak pojďme na to. Otázky. Máme možnosti. My stojíme asi v rámci nějakého signálu někde, nebo... 1843. Dobře. Počkej. To jsem sám zvědavý. 1843, 1856 a 1882. Co říká tým Amály, ne? 1843. Veronika, pardon, vy, jak jsme se otočili. Verča, 1843 říkáte vy, jo? A vy říkáte kolik? 1843. Taky 1843. Správná odpověď je tedy... 1856. Jo, je to tak. Je to tak, ale neřeknu vám kam. Uvidíme, co tím pádem 0-0, jo? Ale fakt je možný, že to vytáhne až o tolik let dál. Dobrá, 1856. Otázka číslo 2, prosím pěkně teď. První zahraniční závoz zařídil v roce 1856 Josef Šedivý. A kam to bylo? Možnosti si můžeme prohlédnout teď. Za A. Do rodného města Josefa Grola, to by bylo logický. Za B. Do Vídně, nebo za C. do Mnichova. Rychlá porada. Co Verča? Jsme dali za A. Vy byste dali za A do rodného města Josefa Grola, protože to je logický. Co Amálie? Péčko. Vy dáváte Péčko do Vídně, protože to není logický, ale protože to je pravda. Ano. Tím pádem 1-0, dobře vy. Jak to víš? Správná odpověď je do Vídně. Otázka číslo 3. Kdy byl položen základní kámen hlavní brány symbolem pivovaru? To znamená ta hlavní brána, kterou jsme sem všichni přišli. Ta, která je nádherná, která je i na víčku, je to tam napsaný. Vypadá to, nechápu, že tam nedali číslice, ne? Tam nějaký X, V, něco, člověk neví, kdy to bylo. Takže první kámen, jo, 1840, nebo při jubilejním 50. výročí
anebo při jubilejním svém výročí. 1840 by to bylo tedy 2 roky předtím, než byla uvařena první várka. Verča. Jasně, můžete první. Ačko 1840, tedy 2 roky předtím, než se uvařilo první pivo. Ačko. Vy taky Ačko, taky 1840. Takže teoreticky ještě předtím, než věděli, že budou vařit pivo, tak postavili tu bránu. Ano, správně. Přesně, teď to slyším. Já mám ještě možnost opravit. Nebo se můžete podívat na publikum, co vám poradí. Dáváme za B, tým Veronika za B. Tým Veronika za B opravuje a tým Amálie za B taky opravujou, jo? Ty mámo, přitom Ačko je správně. Nedělám si srandu, pojďme se podívat. Správná odpověď je při 50. jubilejním výročí. Dobře vy. Dobře vy. Tak jo, tak pořád. Jdeme na další otázku. V roce 1913 se stal náš pivovar největším pivovarem v Rakousko-Uhersku. Ano nebo ne? Možnosti? Ano, ne, nevím. V tomhle případě možná za C je správná odpověď, ale... Tak co? Když za sebou máte ještě jako spoustu žlíznivých krků, kteří vám radí. Jasně, na vás bych si rozhodně spolekla, teda. V každém případě. Sami mají prázdný půl litry a... Tak co? Ale tak to otočíme, tak je první. Ačko, ano. Dáváme za C, nevím. Za C nevím. V tomhle případě, ve vašem případě to rozhodně uznám jako správnou odpověď. A je to ano, protože překročil výstav. Pozor, tady nám to teďko někde píská, někde jsme moc blízko. Jo, takhle. Mikrofon nahoru. Tak, výborně. Jo, to pískáte vy, to nebyl mikrofon, aha, ok, tak my jsme skvělí. Překročil výstav poprvé v historii 1 milion hektolitrů piva. Masakr. Další otázka, prosím, pěkně. První ročník soutěže Master Bartender se uskutečnil v roce. Ty krávo, přesně. Uvidíme, jestli to možná bude možnost D. 1911, 2005 nebo 2002. Tady Cčko. Já máme za C. Za C, jo? Za C 2-2. Vy dáváte? Za C 2-2. 1911 byla Viktorka. Uvidíme, co Master Bartender. Správná odpověď je za B. 2005. Ale dobře chlapi, aspoň jste jako radili. Cože blbě, to už je jiná věc. Ale zároveň bych vám to věděl. Plzeňské hospody dodnes zaváží koňský povoz. Jak se toto řemeslo nazývá? Pojďme na možnosti. Za A. Ještě chviličku počkáme. Formanské. Za B. Seceské. A nebo za C. Koňovité. Tamhle Secese. Tak co? Jo, tak začneme. Za A. Ačko. Co vy? Jakou doktora? Jen velký A. Je to správně, samozřejmě. Je to formanské, ještě si to necháme pověřit naší porotou. Správná odpověď, formanské. Výborně. Pořád berete o jeden. Pilsner Fest 2022 oslavuje. 180! Tak jste chytří, co když vám to řekla, Cčko? Co vy? A C. Na vás dám. Vy se mi líbíte, na vás já dám. Cčko. Dobře, to je váš tým. Správná odpověď samozřejmě 180 let. Mimochodem tohle včera jsme nevěděli. Tak jo, světový rekord ve vypití 1 litru piva, tedy tu pláku na X, je kolik? 3,7 vteřiny. 9,4 vteřiny, 1,3 vteřiny. Zkuste si to představit, za kolik byste tak jako vyklepili. Ano. Karďo, za jakou si to viděl? Bčko. Bčko, jo? 2,4, tak uvidíme, co vy? Tak Bčko. Bčko, jo? 2,4. Veronika dává za C. A tým Veronika dává za C, jo? My jsme si občas jako v životě, my, chlapi, předpokládám, setkali prostě s tím, že nám bylo řečeno, to bylo moc rychle. A nebylo to úplně jako dobrý. V tomhle případě ta rychlost vítězí a je to za C. 1,3 vteřiny z roku 1977 ten rekord je. Masakr.
Nechápu, nerozumím tomu, ale je to neuvěřitelné. No a tohle bude hodně zajímavý. Kolik je metr piva? No, napovíme, jdeme na možnosti. Za A to může být 9 piv, nebo 10 piv a 1 tuplák, a nebo 11 piv a panák rumu. Za A. Dobře, tým Veronika říká za A. Tým Amálie říká... Tak prej Bčko, no. A tohle je úplně fantastický, protože oba dva máte pravdu v tom, že to není pravda. Je to za C, 11 piv a velký panák rumu. Ano, to jsou ti, kteří jsou životem zkušenější a propili víc metrů piv. Už možná budou kilometry v některých případech, než my tady na pódiu, respektive na vašem případě. A já nevím, jestli to byla poslední otázka nebo ne. Starý, ano, a tohle je poslední otázka. Starý pivovarský pozdrav, kterým si pivovarští přáli, aby se válka podařila. Zní za A, dej Bůh štěstí, za B, dej Bůh zdraví, anebo za C, dej Bůh levnější cenu za energie. Můžete začít. Říkáte za A. Za A. Co vy? Necháme to na vás A. Na vás se budu dívat taky, protože vy to víte 100%. Ano, dámy a pánové, je to samozřejmě dej Bůh štěstí. A tím pádem je úplně jasný, že v tomhle případě se nehrálo na body, ale v tomhle případě tak se hrálo na to, že jste vůbec sehnali odlohu a přišli sem na pódium, takže všichni jste vítězové, ale vlastně ne. 1, 2, 3, 4, je to remíza, nakonec to byla remíza. Tak jo, tak dobrý, tak byste byli fantastický a když je to remíza, tak nemám cenu ani pro jednoho z vás. Nedělám se legraci. Kdo chce ponožky? Ponožky? Jeden Ježíšek, druhý Ježíšek a chlapi pro vás mám samozřejmě na památku znáček. Zlatou medaili, hele to, zlatá medaile, já vám děkuju, byli jste fantastický. Ještě jednou, dámy a pánové, velký potlesk a my tleskáme i vám za vaše znalosti, byli jste skvělí. Otázka, máme se poklonit, samozřejmě. Tak a teď mi tady ještě vydržte, já se vás vyfotím takhle na pódiu, ať máte taky nějakou památku, že jste tady byli. Takže úsměv.